Děkuji, pane předsedo, za slovo. Dobrý den. Ta dohoda z Evropské rady nám všem dává naději, že v této situaci nakonec vyjdeme silnější. A lídři zemí EU skutečně splnili svoji roli a zaslouží si naše poděkování. Myslím, že je důležité zmínit, že všechny evropské instituce by měly splnit svoje roli a udržet tak podporu veřejnosti. K té samotné dohodě dovolte mi jako koordinátor výboru REGI, nejsem úplně nakloněn snížení alokace pro Just Transition Fund a React EU. Naopak velmi vítám posílení role kohezní politiky, té politiky, která dnes udržuje a vytváří nová pracovní místa. Dovolte mi i v této souvislosti poděkovat paní komisařce Elise Ferreire, která je odpovědná právě za kohezi, za její výbornou práci. Závěrem mi dovolte zdůraznit, že prostředky evropské, které by měly být vynaloženy právě na ta klimatická opatření, by měly být otevřeny všem možným účinným dostupným technologiím, tedy i jaderné energetice. Moc vám děkuji.